Zdravím, mý milí čtenáři, vítám vás u nového videa a co by to bylo za konec měsíce bez tradičního měsíčního shrnutí. Takže vám tady hned, bez dalších řečí okolo, přináším zářijové shrnutí. Za září jsem, pokud správně počítám, přečetla 5 knížek. Jsem za to moc ráda, protože, jak víte, samozřejmě byl začátek školy, bylo to takové zběsilé a častokrát jsem ani neměla moc náladu číst, nicméně nakonec se toto číslo takhle vyšvihlo a já jsem za to moc ráda. A pojďme se už teda rovnou podívat na knížky, které jsem přečetla. Jako první tady mám The Girls od Amy Klein, kterou jsem si koupila v Paříži. Je tady dokonce i rozítko, počkejte, já vám to ukážu. Shakespeare and Company! Vidíte to? Takže tu jsem si koupila v Paříži a také jsem ji tento měsíc přečetla. Ona se stala vlastně celosvětovým bestsellerem, spoustu lidí ji četlo. A já jsem se rozhodla, že si The Girls přečtu taky. Nicméně, bohužel mě ten příběh moc nezaujal. On byl zase vlastně o sektě, hlavní postavou je vlastně Evie, která vlastně je doma sama, protože její máma si našla nějakého nového přítele, její táta se o ní vůbec nezajímá. No a ona potřebuje někoho, kdo se o ní bude zajímat. No a jednou narazí na, pokud se nepletu, tak se jmenuje, ano, Suzanne. A vlastně ona jí dovede do jedné takové chaty, na jeden takový ranč za městem a tam vlastně žije spoustu jako mladých lidí společně s takovým vůdcem a žijí tam pospolu, jsou sice chudí, nemají skoro nic co jíst, ale mají se rádi, nebo aspoň to tak vypadá. A mají se hodně rádi, pokud víte, co tím myslím. Každopádně Evie to okouzlí, toto prostředí, a rozhodne se, že se k ním přidá. Nicméně ona netuší, jaká sekta to vlastně je. No, knížka se mi moc nelíbila kvůli tomu, že já jsem vlastně s tímto tématem už četla nějaké knížky. Pokud si vzpomínáte, tak jsem četla například The Followers a to se mi líbilo mnohem více. To byla nějaká náboženská sekta a bylo to o vztahu matky a dcery. A líbilo se mi to mnohem více než právě The Girls. Nezazlívám, že to je špatný nápad, kdybych četla jako první s touto tématikou tuto knížku, tak by se mi určitě líbila více. Nicméně, bohužel, jak už jsem četla pár takových knížek, tak tato mě tolik neohromila a nebyla napsaná tak poutavě na to, aby mě nějak zaujala. Druhou knížkou, kterou jsem přečetla, byla knížka Jakub a jeho pán od Milana Kundery, kterou jsem přečetla, jak jistě víte, povinná četba, takže to vždycky tak střídám, že si jednu knížku přečtu, co chci, nebo co mám jako recenzní výtisk, a potom povinná četba zase, takhle to střídám. No a Jakub a jeho pán je vlastně drama, hra od Milana Kundery. Je to vlastně podstat Denise Diderotovi, protože vlastně postavy z Jakuba Fatalisty tam vystupují, nebo tedy alespoň hlavní postava se jmenuje Jakub. A je to takové, je to vtipné. Nemyslím si, že by se mi to úplně líbilo, protože vlastně u Milana Kundery si myslím, že ten názor je většinou takový, že lidé ho buď mají rádi, nebo ho vůbec nemají rádi. A já nějak nevím, na jakou stranu se mám jako přidat. Mně se to vcelku líbilo. Je to vlastně Milan Kundera má už spoustu románů, jak jistě víte, je to velice známý český spisovatel a ta hra byla velmi vtipná, vlastně byl to, nechci vám tady úplně vyprávět příběh, protože chci, abyste si tuto 100-stránkovou knížečku určitě přečetli, pokud ji máte v seznamu povinné četby. Je to takový trošku spletitý příběh, ale zároveň hodně vtipný a já jsem ráda, že tímto jsem si aspoň odbyla jednu další knížku, která se mi velmi líbila a myslím si, že byste si ji měli přečíst také a já už se nemůžu dočkat, až si přečtu Nesnesitelnou lehkost bytí, kterou četla tento měsíc Áďa a moc se jí líbila. Další knížkou, kterou jsem přečetla, je knížka Made You Up od Francesky Zappi. Jak jistě víte, strašně dlouho jsem scháněla Liza and Her Monsters, ale jak jste viděli v minulém videu ve velkém množství knižních přírůstků, tak jsem si ji nakonec objednala, protože už jsem ji nechtěla dál schánit, chápete to. Každopádně řekla jsem si, když jsem byla v Anglii, že aspoň bych si mohla tedy přečíst prvotinu od této autorky. A Made You Up byl takovým správným začátkem, protože spoustu z vás to už četlo, jmenuje se to myslím češtině Uvnitř mé hlavy. A vlastně je to o Alex, která vlastně bojuje se schizofrenií a vlastně musí na poslední ročník střední školy přejít na jinou školu, protože na té soukromé škole udělala něco, nechci to úplně říkat. No a musí se srovnávat s tím, že zase ty lidi nesmí vědět o její nemoci, prostě nesmí to dávat nějak najevo, ale je to hodně těžké, protože ona vlastně vidí kolem sebe něco, co ve skutečnosti není. Vidí nějaký obraz, nějaká zvířata, ale ve skutečnosti to tam vůbec není. A pro Alex je to neskutečně těžké. Nicméně vlastně Alex se potom potká s klukem, teď se nejsem úplně jistá, už jak se jmenoval.
Nejsem si jistá, každopádně potká se s klukem, kterého potkala v mládí a kterého si myslela, že byl pouze přelud. Je to kluk s pronikavými modrýma očima. A ona ho potká na té střední škole, no a vlastně všechno se jí tak jako vrací a ona prostě bojuje s tou nemocí a je to hrozně hezký příběh. Je to takový odpočinkový příběh, není to nic světoborného, ale jsem moc ráda, že jsem si od Francesky Zapijí něco přečetla a moc se už teď těším na Eliza and Her Monsters, i přesto, že jsem slyšela, že více se vám líbilo Made You Up. Nicméně si myslím, že Eliza bude za něco stát a aspoň tak jako Made You Up, protože říkám, byla to taková roztomilá oddechovka, zase návrat do takových těch young adultovek, které já už teď moc nečtu. A bylo to prostě hezké, mně se to moc líbilo a nabídlo mi to aspoň nový pohled na tuto zákeřnou nemoc. A máme tady další knížku z doporučené četby, a to Smrt obchodního cestujícího od Artura Millera. U doporučené četby asi nebudu moc říkat ten příběh, protože nechci vám toho moc prozrazovat, nicméně Smrt obchodního cestujícího jsem si vybrala, protože jsem to vlastně vůbec neznala a ten název zní tak zajímavě. Každopádně mně se to moc líbilo, zase má to pouhých 135 stránek, takže to budete mít určitě tak za 2 hodiny přečtené, pokud si na to dáte nějaký čas. A je to vlastně o tom, že Willy Loman má 2 syny, Biffa a Happyho. On vždycky byl na ty syny strašně pyšný, strašně všude vychvaloval, především Biff byl takovým nadějným, ambiciózním klukem, který byl všemi obdivovaný na škole a měl před sebou zářnou kariéru. Nicméně Biffovi už je teď 34 a místo toho, aby měl nějakou zářnou kariéru, tak se toulá po rančích a moc nevydělává, což Willyho strašně trápí a vždy, když Biff přijede domů, tak mu to vyčte. Nicméně Biff už si řekne, že to stačí a rozhodne se svým životem něco dělat společně s Happym, který sice má kariéru, ale zase je příšerný holkař. Takže ani jeden syn vlastně nenaplnil očekávání a Willy z toho začíná, tak lehce řečeno, bláznit. Začíná si povídat sám se sebou a začíná přemítat, proč vlastně, kde se stala v jeho životě chyba, nebo spíše v životě jeho 2 kluků, kteří byli tak nadějní. No a vlastně je to o tom, jak je tady ten nenaplněný americký sen, ten nenaplněný celkový sen a o tom, jak prostě ovšem rozhodují peníze a úspěch. A je to velice zajímavé dílo, mně se moc líbilo, mělo v sobě spoustu zajímavých otázek a spoustu zajímavých rozuzlení a myslím si, že určitě pokud tuto knížku máte na seznamu, což si nejsem tady úplně jistá, já jsem byla překvapená, že my ji máme na seznamu, tak si ji určitě přečtěte. No a poslední knížkou, kterou jsem přečetla za měsíc září, byla Geniální přítelkyně od Eleny Ferrante. Ano, už i já jsem propadla tomuto obrovskému trendu, protože spoustu z vás ji četlo a nejenom na českých webech, ale i na slovenských a dalších zahraničních webech. A já jsem si řekla, že bych si to teda mohla už konečně přečíst. Napsala jsem Lucy Zelinkové z Martinusu a ona mi to poslala, za což tedy moc děkuji. Geniální přítelkyně asi nebudete moc překvapení, se mi strašně líbila. Vyzařoval z ní takový klid, takové, nevím, jak to mám popsat, prostě přesně atmosféra 50. let v Itálii, v Neapoli, prostě. Ne, že bych tam někdy byla, já jsem byla jenom v Římě, v Itálii. Nicméně, tato knížka vyzařovala takovým strašným klidem a moc se mi to líbilo. Nicméně vypravěčkou je Elena, která má geniální přítelkyni v podobě Lily, se kterou se vlastně poznala, když byla mladá a v podstatě stále přes ty roky, i přesto, že vlastně Elena by se dalo říct je úspěšnější, je chytřejší, protože po základní škole studuje ještě na takzvané měšťance a potom i na gymnáziu, takže se hodně vzdělává, tak by se dalo říct, že je vlastně lepší. Nicméně ona si stále myslí, že Lila je lepší než ona, protože Lila vlastně na cokoliv, na co šáhne, tak se jí povede. I přesto, že není oblíbená, tak prostě se jí to povede, když se dozví, že prostě Elena se učí latinu, tak se k tomu rozhodne i Lila a dejí to ještě víc než Eleně a prostě neustále se takhle srovnávají a poté vlastně je tam ten vývoj, je to myslím až do 17. roku, od 6. až do nějakého 17. roku obou dívek a
To znamená, že je to vlastně první díl a je to, myslím, tetralogie, takže tam budou ještě další díly, bude se tam probírat celý jejich život. A já se na ty další díly neskutečně těším, protože jsem zvědavá, jak se ty jejich osudy rozuzlí, protože obě dvě se neskutečně změnily, zatímco Elena je chytrá, ale ne tak hezká, tak Lila je sice chytrá, ale hodně hezká a vlastně zápasí o ní kluci z celé Neapole, nicméně nebojte se, není to žádný takový ten hloupý románek, to vůbec ne, probírají se tam různé otázky, probírají se tam různé vztahy a různé materiální hodnoty a prostě mně se Geniální přítelkyně neskutečně líbila a jak říkám, těším se na další díly a pokud jste ještě nečetli Geniální přítelkyně, tak si ji určitě přečtěte, protože se vám to bude dozajista líbit, je to takové krásné, pěkné a já jsem moc ráda, že jsem i já propadla tomuto fenoménu jmen Geniální přítelkyně. No a to už je, co se týče přečtených knížek ze září vše, nicméně ještě vám ukážu dvě knížky, které mi došly, takže ještě další k těm knižním přírůstkům. A to Za prodanoc od Paula Beattyho a Purity od Jonathana Franzena. Za prodanoc od Paula Beattyho mi došel jako recenzní výtisk od Euromédie, mého milovaného Odeonu a já se na tuto knížku moc těším, protože vlastně na Zaprodance, neboli na The Sellout, jsem koukala už od té doby, kdy vlastně tato knížka vyhrála v roce 2016 Man Booker Prize, pokud se nepletu. A já jsem si ji strašně dlouho chtěla koupit, nicméně vždy mě odrazoval ten černošský slang a ten neúplně lehký příběh, který by se asi nečetl dobře v angličtině. A tak jsem moc ráda, že tato knížka mi teda došla. A je teda od Odeonu, takže jsem moc ráda. A tady mám vlastně výtisk recenzník od Albatros Media a je to Purity od Jonathana Franzena. Je to teda velká bichle, má něco přes 500 stránek a je také hodně těžká, ale moc se na ní těším, protože příběh vypadá velmi zajímavě. Je to o tom, že Pip Tylerová neví, kdo vlastně je, že je ve skvotu a splácí studentskou půjčku. Její matka jí odmítá prozradit totožnost otce i to, kdy se narodila, protože život jí samotné, stejně jako životy dalších postav, je zahalen tajemstvím. Takže uvidím a moc se na tyto dvě knížky těším. No a ještě vám ukážu poslední věc. Podívejte, nová Funko Pop Effie. Je strašně krásná. Já jsem ji viděla najednou v Comics Pointu, protože vlastně už dobré dva roky tam nebyla a najednou jsem tam přišla a byla tam, tak jsem ji samozřejmě musela vzít, protože Effie, Hunger Games, chápete? A mimochodem, pokud jste ještě neviděli knižní video na Kněhák Dobrovský na jejich Facebooku a na YouTube, které jsem natáčela společně s Áďou a jmenuje se Hra o knižní trůny, tak se určitě podívejte, budu moc ráda a tímto ještě jednou děkuji Knihy Dobrovský za to, že nám takhle umožnili s nimi natáčet a doufám, že se vám video bude líbit. No a to už je, co se tohoto videa týče vše. Doufám, že se vám líbilo, napište mi do komentářů, jaké knížky vy jste četli za září, jaké vám se líbily a uvidíme se u příštího videa. Mějte se!